teďka třeba, co jsem koukal, tak já nevím, já znám jednu hru furt dokola, myslíš, ano, 1800. Období. Oni jsou různý variety streamři. Oni někteří dělají, že jako někteří streamujou třeba každý den jinou hru. To je fajn, to jsem zkoušel taky. Ale je to takový strašně takový po každý něco jiného a každý sleduje něco jiného a je to takový tohle je hodně špatný. Ach jo. Kolik máme influence? To proč tady nevidím influence? Proč tady není napsaný rovnou influence někde? Proč ho vidím až teďka? No, tak nic takovýho. Tak to je nejhorší, to jsou nejhorší noviny, které jsme měli. A pak jsou variety streameři. Pak jsou variety streameři jako třeba Con Carnage, který vždycky hraje ty nejnovější hry. A nebo se vrací k nějakým starším. Ale kdy hraje tu hru a streamuje každý den, třeba týden, dva týdny, a jak ji dostreamuje, tak destreamovat jinou hru a streamuje si týden, dva týdny a pak zase streamuje další hru a tak dále. Já myslím, že je nejdůležitější streamovat na to, na co máš ty náladu. Určitě, to každopádně. To každopádně. Musíš streamovat to, co chceš primárně a sekundárně to, co chce publikum. Jako, nebo to, co chce publikum, ne to, co chce publikum, to musíš, nesmíš se přizpůsobovat publiku, to je, ne, ale pokud ten streamer chce dosáhnout asi nějakých čísel, tak musí taky koukat na to, co je aktuálně nějakým způsobem populární, nebo na co se koukají lidi. Já bych se třeba, já nevím, chtěl bych hrát, plácnu, když se tady podíváme na Twitch teďka. A to je přesně ten plán, jako který jsem měl, vybudovat si nějakou diváckou základnu, že ať už budu streamovat cokoliv, ať už budu streamovat, počkej, sjíždím tady úplně někam na dno Twitche, ať už budu streamovat jakoukoliv hru, tak budu mít prostě ten počet diváků, že ty diváci, protože ke spoustě streamerů ty diváci jdou kvůli hře. Ale ten streamer chce, aby ty diváci chodili za ním kvůli jemu. A kvůli té komunitě. Třeba Hearts of Iron 4, jo? Aktuálně na Twitchi má 136 diváků. Takže z hlediska toho, kdybych na tom chtěl získat nový diváky, tak to absolutně nezískám na tom žádného nového diváka, protože to je tak hluboko někde zahrabaný, že to žádnej novej jakoby divák na Twitchi neobjeví toho streamera na tom. Nikdo tak hluboko neskroluje dolů, nebo minimum lidí, že jo. Takže člověk chce být na té úvodní, a to bylo ještě v dobách, kdy Twitch byl rozdělený na jednotlivý stránky, kdy nešlo takhle scrollovat do nekonečna, ale byl to rozdělený na jednotlivý stránky, tak člověk chtěl hrát tu hru, která byla na té titulní stránce, že jo, aby si ho někdo všiml. A to je právě takovej ten jako rozdíl. Jste se zase kochal, že jo, no, trošku jo. To je zase takovej ten. Takový to jako, OK, začínám na Twitchi, co budu streamovat. Můžu streamovat to, co mě baví. Ta hra má na Twitchi 20 diváků. Jo, streamuj to, ale nikdo tě nenajde. Tam musí být vždycky nějaká ta ideální. Musíš to spojit, to, co baví streamera a to, co sledují diváci. Pokud se to nespojí, tak. A už nemáme kukuřici. Jakmile se to nespojí, tak ten stream asi nikam se nedostane. Pivo máme. Kolik máme piva vůbec? A to jsou taky jenom moje myšle. Hele, každý to má stejně jako jinak z těch streamerů. To je. Ty to máš jinak, Vaky, já to mám jinak, já nevím, Trachta to má jinak, Sterak to má jinak, Agrelus to má jinak, každý to má jinak. Já jenom tak nějak jako vždycky, co jsem tak nějak vysledoval a myslím si, že takhle chodí, ale jak říkám, já jak sleduju hlavně zahraniční streamery, tak to mám vysledovaný na nich a ten český Twitch, český YouTube je úplně něco jiného. Úplně něco jiného. Tady youtubeři dělají youtubering v nákupních centrech. To jako, nevím, jestli bych viděl někde Soda Popina, nebo
XQC dělat youtubering v nákupním centru někde v Kanadě. Asi ne, no. V tomhle to naše YouTube je takový jako brutálně specifický. Kolik máme cihel? Málo. A taky to, že u nás opravdu ta převážná divácká nebo ta demografická skupina pro ty největší youtubery u nás činí právě těch 13-17. 13 až 17. Já mám teda štěstí, že u mě je to trošku starší. U mě jsou to nějak 18 až 34. Já myslím, že ze začátku streamera objevíš, protože hledáš hru, co chceš vidět, ale příště už na jeho stream jdeš kvůli streamerovi, ta hra je pak sekundární. Jak kdo? Já mám taky streamery, který sleduju jenom, když hrajou nějaký hry. Já taky nekoukám na streamera, který... Já tam mám hlavně hodně divný, já jsem tomhle divný, takže jako, já asi nemůžu na sebe počítat do nějaký statistiky, ale... Já mám vždycky, já to mám v období, já sleduju prostě nějakého streamera, sleduju ho třeba každý den, 3 měsíce v kuse a pak mě omrzí, přestanu na něj koukat, kouknám zase na někoho jiného a za půl roku se k němu třeba zase vrátím a zase ho sleduju 3 měsíce v kuse prostě. A takhle to mám furt, třeba Soviet Bumble, toho sleduju 3 roky, 4 roky už. Ale vždycky tak třeba 3/4 roku, půl roku v kuse, furt, teď jsem u něj měl skoro rok saba danýho a furt ho sleduju a pak mě přestane bavit, začne mi vadit nějakým způsobem, přestanu na něj koukat a pak zase chvíli na něj koukám a jakmile si od něj, já nevím, řekněme odpočnu, tak se k němu zase vrátím a zase na něj koukám v kuse každý den. Čemu je to dobrý? Já myslím, že to vcucnu do sebe. Mám třeba, jsem koukal na Ponyhofa v zimě. Ponyhof, ten německý streamer, streamuje v angličtině. Hrál PUBG. A mi to docela taky zajímavý. Hrál PUBG. Když hrál PUBG, měl permanentně 3 až 3,5 tisíce diváků. Když, protože se snažil dělat variety trošku. On streamuje 8 až 10 hodin denně. A PUBG streamoval 6 hodin denně a zbytek streamoval nějakou jinou hru. Když skončil PUBG, z 3,5 tisíc diváků byly 2 tisíce diváků během hodiny. Jo. A postupně to klesalo. Samozřejmě to bylo taky časem, protože on streamuje od 8 od rána do nějakých 5 odpoledne, do 6 odpoledne. Teďka přestal po asi 3 letech, nebo jak 2 letech, nebo jaký době, 2 letech. Přestal streamovat PUBG a začal, jak vyšel Apex, streamovat Apex. U Apexu dával maximálně 15 diváků. A teďka začal streamovat zase primárně AutoChess, Dotu. U toho dává 18 až 2000 diváků. A když se vrátí teďka zpátky k PUBG, tak dá 2,5 tisíce diváků maximálně. Takže mu to jako brutálně kleslo při té snaze jakoby se trošku změnit, trošku dělat jiný obsah, trošku změnit hry. Takže jasně, má tam tu nějakou hardcore základnu diváckou, která s ním zůstala. Nebo zůstal kvůli němu, ať už streamuje, co streamuje, ale většina těch diváků vlastně chodila jenom na hru. Pardon. Ve výsledku. Ale fakt jo, můj leadership, tak to asi jsem dobrý. Ale ve výsledku to je streamer od streamera, no. Třeba jak jsem zmiňoval toho Soviet Bumble, tak Soviet Bumble, ať už hraje fakt cokoliv, tak má 3 až 4 tisíce diváků a je to fakt jedno, co hraje. Hraje starý hry, hraje, no, nový hry moc ne, protože on většinou nový hry nehraje. Ale jo, je to fakt strašně individuální a to je zase si myslím tak jako na tom streamerovi, jak si vychová ty svoje diváky asi, no. To tak vypadá, přijde.
Tak asi není takový problém si určit nějakou hru, dvě novinky, nějakou hru vyloženě srdcovku, co nejvíc chceš zahrát, nehledě na aktuální světovou oblíbenost a nějakou hru, kterou má ráda třeba komunita, co tě sleduje. Třeba mě chybí to ne vyloženě Euro Truck, ale spíše hra se Song Requesty, nějaká taková ta oddechovka. No to mě taky, no. To mě taky. Jako ten Euro Truck bych chtěl taky zase vrátit zpátky, to určitě. Kafe jsem měl už, tak ticho, jo. Euro Truck, ale jak vyjde DLCčko, tak toto. Mně přišlo, že už to nějak jako tak opadávalo, ten Euro Truck, že to nikam, nazdar Darlo, nevítej, že to nikam nevedlo a že se byl trošku pre-Eurotruckovaný a těch lidí taky moc nechodilo. A hlavně teď, jak jsem změnil trošku ten obsah, že vlastně ty streamy dávám na YouTube rozsekaný, tak díky čemu už mám teda konečně po pár letech volný čas na vše možné věci, tak a teď já vůbec nevím, co dělám mimochodem, se mi to takhle líbí, no. Sice tím možná třeba trošku trpí YouTube, ale upřímně mě baví víc to streamování. Tady máme plno. Se můžete asi zastavit. Co jsme to tady chtěli? Mídlo máme? Čuníky nemáme. Proč nemáme čuníky? Protože je vyvážíme, co? Vole, nemáme čuníky. Mídlo máme obilí. Další farmy to chce. Dobře, dvě další farmy uděláme. Dvě další farmy. My nemáme ty klády, protože je vyvážíme. A tak to je v pohodě. Ještě něco tady bylo, sakra. Tady to Šáňo. Okay. Proč tady room? Hele, pojď sem. Tady čokoláda, doutníky. Jsem tady musel vyhodit, když jsme něco zničili. Tak. Game saved. Skuna, reporting. A což jsem to potřeboval? Obilí, dvě farmy a čuníky. No jasně. Klobásy, klobásy nejsou. Mídlo je, dobře. Takže farmy na čuníky. Chro. Tak kdy jedeme zítra? někdy příště. Champion Nazar, musím se přiznat, že mě ty povídání o streamování hodně baví. jo. Hele, já nad tím asi moc přemýšlím, to vždycky mumlinko to strašně baví, protože já to asi, řekněme, overthinking, moc nad tím uvažuju, ale mě to baví jako už jenom z hlediska nějakého sociologického nebo nějakého psychologického o tom přemýšlet, protože kdybych třeba byl ještě furt na vejšce a psal teďka bakalářku nebo magisterskou práci, tak píšu něco takového, nějakou práci o streamování, o YouTube, influencery, no, i když to by zahrnovalo Instagram a tohle, a to já moc jako nemusím. A i když tam se zase orientuje mumlinko spíš v tom, what? Jo, aha, jiná farma. Takže jo, možná na tím moc přemýšlím zbytečně, protože všichni streameři, když se jich zeptáte, když se zeptáte všech streamerů, který jsou velký a který mají spoustu diváků a který mají spoustu, prostě jsou úspěšní, řekněme. A zeptáte se jich, jako, nebo se ptají, to jsem si všiml, to takový společný vždycky jmenovatel toho. Zeptají se jich lidi, jak prostě na to streamování, jak na to YouTube, jak na ten Twitch, prostě jak to udělat, aby měli diváky a tohle. A všichni, vždycky ta společná odpověď je, hrajte, co vás baví. Dělejte, co vás baví. OK. To je super rada. Super rada před 8 lety. Protože oni tak uspěli. Většina z nich. Ale co těch několik tisícovek, desetitisíce dalších youtuberů, streamerů, kteří tak neuspěli, když dělali to, co je baví. A byli v tom třeba dobří.
Jo, ano, existuje v podstatě, jako řekněme, v filozofkách několik generací youtuberů a streamerů. A teď nemyslím jako věkový generace, ale myslím generace, na kterých hrách se takzvaně... ty čáry, to je dobrý, to spojuje, to krásný. Na kterých hrách se takzvaně jako udělali. Na kterých vlastně se stali těma velkýma streamerama, proč to mám tak divně? Okay. Na kterých se stali těma velkýma streamerama. Jo, já tady mám vlastně tu cestu a tohle, jo, proto je to tak divně. První hrou, na který vznikla nová generace streamerů a youtuberů, no streamerů, tehdy ještě streaming nebyl, ale youtuberů, tak byl World of Warcraft. Jmenovitě to byl datadisk Burning Crusade. Nějak zhruba, co to bylo, 2007, něco takového. A to vznikly takový ty fakt jako kmeti YouTube herního zahraničního, to byl Total Biscuit, to byl Jesse Cox a to byl, myslím, že tehdy už Soda Popin, jo, a všichni tyhle si, co bohužel teda jako Total Biscuit bohužel už není mezi námi, ale všichni tyhle si velcí YouTubeři. To bylo rychlý jako nějaký ta exploze. Vyrostli a zašli na tomhle. Na Warcraftu a na Burning Crusade, případně Wrath of the Lich King. V té době, jo, to bylo to období 2007, 2008, 2009. Dělali různý tutoriály na raidy, na dungeony, na klasy, jak tam procházet, jak dělat a takovýhle vše možné věci. Takže to vznikla první generace. No a druhá generace streamerů už a youtuberů vznikla, schválně čete, jestli přijdete na to, s jakou hrou přišla druhá obrovská generace youtuberů a streamerů. My schválně. Ty máš vyštudovanou vejšku. Yes, please. Ano. Streamy jsou lepší než videa v tom, že jsou víc osobnější, ten pocit Minecraft, přesně tak. Na tom, a myslím, že v té době i začalo vznikat český YouTube. V té době, kdy vyšel Minecraft, tak se objevili první český YouTubeři. Nebo jedni z prvních herních minimálně, jako velkých opravdu, tak jako boom byl, jo. Na Minecraftu vzniklo spousta i zahraničních youtuberů a třeba jmenovitě Yogscast. To prostě z toho udělali pak obrovský konglomerát YouTube. Ty spravují několik desítek YouTube kanálů. Taková herní síť, jo, se to jmenuje. Ale je fakt, že nebýt Steraka, tak na mě taky nikdy nepřijdeš, jo. Každopádně, já tady procházím jenom zprávy na tom Twitchi. Můžeš si koupit ten ostrov, kde ti chybí jen jeden ten kus koláče? Nevím, jak se tomu říká. No já jsem myslel, že ho dostanu, jakmile tam budu mít plný podíl, což tady máme plný podíl. Nemáme, ona ho vykoupila, ta mrcha. Acquire share to gain regular income from them. To je jenom na příjmy. OK. Jo, počkej, Stark Takeover, tady je vlajka. Blbeč. Jsem blbec, bych se taky mohl přečíst, že někdy občas něco taky. Take control of the islands, bla bla bla. Jo, 350 000 peněz. Tak jo, tak nic, tak jdeme dál. Je fakt, že mi přijde, že na Stellaris sem chodí i několik jiných lidí než na ostatní streamy. Jo, hele, každý ho baví, třeba Kuba Šmejkal chodí jenom na Stellaris, že jo. V podstatě teďka Dominik Secko, ten chodíval na RimWorld a teďka se objeví občas jenom, když hrajeme ty marbles on stream, ty kuličky, takže lidi chodí různě, že jo. Jak mají čas, jak mají chuť, jak mají náladu, to je vše možný.
A nemusí být nutně Eurotrack, třeba i jiná hra oddechovka. Ty Marbles, Marbles on stream, tam je to, tam se to dá jako taky, ale já to hraju teda způsobem, jako který je moc náročný na kecání, jo. Ono, co jsem koukal, spousta lidí ty Marbles hrajou prostě tak, že to zapnou, sedějí u toho a koukají na to, jak to tam se točí, ale to mě jako nějak nebaví. Si říkám, že to není zábavný. Takže u toho moc kecám. A pak jsem za 2 hodiny úplně tuhej, ale tak to je různý. Streamy jsou, jo, počkej, to jsem nedočetl, ten pocit přítomnosti, že ty jako streamer a my jako diváci trávíme společně čas, je přidaná hodnota oproti videu. Jo, to je přesně je taky důvod, proč to mám rád. A taky hlavně ten YouTube je takovej, zvlášť co se komentářů třeba týče, jo, hraju nějakou hru, natáčím to doma, já to natočím, já nevím, plácnu. Já jsem natáčel, když jsem dělal YouTube, když jsem to čistě natáčel, tak jsem natáčel sobota, ze začátku jsem natáčel většinou něco o víkendu, ale hlavně pondělky, protože jsem měl pondělky volný, tak jsem natočil třeba 5 videí v pondělí, jako teď, kdybych měl natočit 5 videí, tak chcípnu. Vždyť jsem zvládal až 6 videí za den, což jako jsem byl tuhej úplně totál. Ale pak jsem začal natáčet jenom víkendy a je to, že to já to natočím třeba víc dílů a natočím v sobotu něco, vyjde to až ve čtvrtek. Už absolutně jako si nepamatuju, co se v tom dílu stalo. Někdo mi komentuje, měl jsi udělat tamto, tohle, to a teď já nevím co. A je to takový strašně ty komentáře, mě to úplně nevyhovuje. Tady na streamu je to ideální v tom, že prostě já udělám nějakou kravinu, vy mě na to upozorníte a řeknu OK. A opravím to a čus, jedeme dál. A na YouTube je to takový, strašně nějaký divný. Je se tvé přemýšlející úvahy dost líbí, jsem taky takový a mnoho lidí to u mě zrovna moc rádo nemá. To já taky na spoustu věcí až moc přemýšlím. Když pominu herní weby, tak ty jsi byl vlastně můj první streamer na YouTube. Oh, tak to jsem neviděl, Champion, že máme spolu takový vztah osobní. jo, ment a gamer, no jo, přesně tak. A gamer, hele, gamer je u toho zaseknutý furt u toho Minecraftu. A teď si představ, že by přestal dělat Minecraft, jo, dělal jinou hru. To už asi jako pomalu nejde, ne? Nevím. A krafák, jo, toho znám já, jako to já mám spojenýho z českých youtuberů s Minecraftem hodně. Protože jsem jediný, koho jsem tak nějak jako viděl, objevil, jak jsem na ty český moc nekoukal. Mimochodem, zdravím všechny na YouTube a strašně se vám omlouvám, že poslední asi půl hodina je absolutně ne o té hře, kterou hrajeme, ale o všem možným ostatním. Takže pokud na to koukáte jenom z čistě gameplay hlediska, tak... Pardon? Sorry jako. A... tak možná v dalším díle. A nebo přijďte na stream příště. Taky si to kdysi hrál, ale už je to pár let. Hele, já jsem hrál Minecraft ještě, když to byla alfa verze a byl to v podstatě jenom ten sandbox a fakt si tam jenom stavil. A to byl vždycky server, a byl to jenom mulťák, a byl to vždycky nějaký server, člověk tam postavil domeček a během 5 minut mu ho někdo zboural, plný grieferů to bylo. Takže jo, to bylo strašně fajn. Jebčkej, nestavil jsem já náhodou ty váleční lodě, takhle náhodou. Když už teda nic neděláme, tak bychom mohli aspoň dělat tohle. Takže tak. Jdou tam prodávat lodě, co postavíš. Je tady na to tlačítko a může to být prodaný v přístavu. Hele, tady ten gunboat třeba nepotřebujeme. A bude tam určitě, nebude to tak... No je rychlej, ty vole, jak prase. Jsi v přístavu, ne? Jo, harbor. To není harbor. Tohle je harbor. To je shipyard. Počkej. My nemáme harbor tady postavený. My nemáme harbor. What the hell? Nemyslím tím Harbor's Master Office, anebo to je ještě něco jiného? P
Pierre. Pierre. A... nevím. Ale někde to jde. Chodíš, když máš čas, ale jsem hodně v práci, jako Pchroner. Hele, já skončím v 4:30, pak občas se psem, pak občas něco rychle to udělat a v 6:30 už tady chystám věci na stream. Streamuju do 9:00 do 10:00 a pak hodinku si dáchnout a pak... Takže jako to... Ten takeover by mě zajímal, jak funguje, jinak myslím, že i dobrá hra na růst kanálu je Farming. Já jsem koukal, že ty hraješ hodně ten Farming Simulator, což je zvláštní, protože třeba v zahraničí absolutně je neoblíbený. To jsou taky ty zvláštnosti jako toho českého a zahraničního YouTube, že ty některé hry jsou prostě v naší sféře nebo v naší lokalitě jsou strašně oblíbený. Když to v zahraničí jako tolik ne. A nebo třeba Farming Simulator bude ještě hodně, mám takový pocit, v Německu oblíbený. Tam je i e-sport. Ale celosvětově jako asi to nebude zrovna jedna z těch top her, že jo. Ale u nás to má úplně nějakou extra velkou základnu hráčskou. Podobně jako třeba Mountain Blade, že jo. To je v československý kotlině strašně oblíbená záležitost. A Bannerlord bude úplná bomba, ale... Dochází nám hadry. A to protože prodáváme. Možná. Wow, co se stalo? Jsem měl 200 ryb? Teda 200 ryb, no ryb možná to mám furt, ale brambor. Kolik máme brambor tady? Kecám a jsme bez toho. Tady máme brambory, ale tady můžu ještě pár farem postavit. Já jsem se ještě nedoskroloval úplně dolů na ty komentáře, takže ještě to tady pročtu. Jako kuličky bez komentáře. No jako občas to lidi jako zapnou, udělají ty kuličky, že jo, a udělají boom, start, jo, a jo, první je tenhle, a jo, jsi druhej, a pak třeba mlčej, že jo, chvíli, a pak, je to takový jako... Mně to přijde strašně fajn to komentovat jak nějaký utkání nebo nějaký závod opravdu, jak závod, že jo? Což to je závod. Očistě od rána si koukal na záznam s Imperátora spolubydlící ráno, že ty choď spát. U něho se dívají děcka u gamera. No, jasně, no. A nebo to je další ještě taková zajímavost. Abych vás ještě unudil více zajímavostma. Lidi prodáš u těch bílých na mapě. Jako třeba, jo, u těch, aha. Jo, ok. Jo, on je to jako, aha, on je to brán jako harbor, asi. Nevím, mě to překvapilo, že oni tady píšou, že se to dá prodat jako at harbor, a když si klikneš tady třeba sem, tak je to harbor. Jako ta budova se jmenuje jako shipyard, že loděnice, ale je to jako přístav. No tak. Jedno. A každopádně díky za info. To jsem to ale řekl hodně, že ta půl hodina nebyla ohře. Já vím, no. To je jejich smůla, že na to koukají. Jo, obilí, ne, brambory. Počkej, jak je na tom chmel? Ne. Chmel. Fuck. Jo, no, já můžu zvednout produkci, ale když nezvednu... Aha, tak nic. Teď tady mám chmele tři... Prda, sorry moje. Ach jo. Víte co asi? Se trošku urychlí, tohle nepotřebujeme urychlovat. A bude muset udělat další. Další zajímavost je, no počkej, já ještě projedu tohle z toho. Takhle jsem prodal pár lodí a měl jsem 200 tisíce. Hele, peníze, počkáme, schválně si našetříme těch 300 pád, jo? Bych prodal, jo, tady je vlastně influence, tady je ten bar na to influence. Ne, to jsou lidi? To je populace nebo influence? No, naplnit jak populace, ale vždycky si to naplní, tak dostanou influence, no, to je jedno. Pa.
Tak to se pak ty ostrovy kupují jinak. No, Češi jsou řemeslníci, zemědělci, muzikanti a šprýmaři. Clipper. Jdeš dokoukat záznam. Hele, okay. Kašli na hraní, asi pej zajímavosti, jsem jedno velký ucho. Na co je ta influence? Na změnu novin, na cenzuru novin a na kupování podílů na ostrovech. Si chceš tady koupit podíl. Tak zrovna na zavolenou. Tak to stojí 10 influence. Tak co? Oni nemají kafe. Prkínka. My na to nemáme influence, takže to pobliž nic. Jakože něco ovlivníš? Je to jako vliv, který máš. Což se asi pojí s tou velikostí tvojí, takže čím jsi jako větší, teď máš větší vliv, víc influence a můžeš si tak dovolit dělat věci jako změnit noviny, že jo? Vydání, koupit podíly u ostatních a tak dále. Co se těch zajímavostí týče, tak jedna taková, co jsem koukal, jak to tady má udělaný, co to je? Co rybáři, tady má udělaný ten ostrov. Mě vždycky bavilo koukat na ten počítač, jak dělá ty ostrovy, jo, třeba, proč má cestu tady? Jedna taková zajímavost je třeba Hearthstone streameři, když byli. Tak. A to se pojí s tím, že diváci jdou kvůli hře, ne kvůli streamerovi. Tak byl třeba streamer, který měl 10 000 diváků. A co se týče financí, byl streamer, to byl ten Ponyhof. On dělal až 10 000 diváků. On teda, mám takový pocit, byl nějaký podezření, že viewbotoval a že si kupoval boty, aby měl víc diváků, že jo? Protože během jednoho roku narostl z nuly na 10 000 diváků, což je strašně podezřelý, ale budiš, to je asi jedno. Každopádně mýval 10 000 diváků a z těch 10 000 diváků měl, co se peněz týče, stejný zisky jako pak z toho, když měl u jiných her jenom třeba 3 000 diváků. Jo, že spousta těch lidí chodí fakt jenom kvůli té hře a na tom streamerovi jim v podstatě nezáleží. Vždycky koukají na toho největšího streamera, co to je. Ať už to byl Ponyhof, ať už to byl Krip, ať už to byl Kibler, ať už to byl Amas nebo Trump, co hrál Hearthstone, který mýval až 20 000 diváků a teď je na tisícovce, že jo? Stále hraje Hearthstone. Takže kolikrát takový ty obrovský streameři, jenom abych se vrátil k té myšlence, který mají třeba 10 000 diváků, tak to mají jenom proto, že hrajou tu populární hru a ty diváci jsou tam jenom tak. Pak jsou streameři, kteří mají třeba 1000 diváků, 1000 jako neskutečně věrných, štědrých diváků. A vydělávají třeba, řekněme, když to přepočítáme na ty peníze, tak vydělávají mnohem víc, nebo mají větší zisky než ten streamer s 10 000 diváky. Člověk by si řekl, že ten má 10 000 diváků, tak má víc peněz, že? Než ten, co má 1000, ale prostě jsou streameři, kteří i třeba s 500 diváky jsou schopní prostě mít víc donatů, subů, cheerů, všeho možného, než streamer, který má třeba 5000 diváků. A to je pak ta komunita teda, no, jako jak to má vybudovaný, no. To jsou taky ty masoví streameři, proti tomu takový ty jako komunitní streameři, kteří se zaměřují hodně na ty na tu komunikaci s těma lidma, mají ty Discordy třeba vlastní, kde s těma furt nějakým způsobem komunikujou. Ale mě dostat na nějakou sociální síť, to teda jako asi nevím. Já mám Discord, ale nepoužívám ho. Uvidíme, tady se ještě něco vleze. Takže to je takový jako
zvláštní. Tak když to je streamer, který se s diváky nebaví, což si u 10 000 diváků bez tak neumím představit, tak ti tam musí chodit jenom kvůli té hře, protože je to jinak o ničem na to koukat. Jo, jo, jo. To každopádně. No pak máš takový abnormality, jako je Shroud, který má na streamu 20 až 50 tisíc diváků, když hrál Apex. Když hrál nově Apex, tak měl třeba i 100 tisíc diváků. Má 100 tisíc subů, nebo měl, teď už mu to určitě kleslo, měl přes 100 tisíc subů. A ten chat se hýbe tak rychle, že to... Ten chat je nastavený jenom na subscribery, je nastavený na... že můžeš poslat zprávu jenom každou minutu a stejně se to hejbe tak rychle, že nestíháš ani přečíst tu zprávu. Takže jo, ten nemá nějakou možnost komunikovat s těma lidma, že on vždycky koukne na ten monitor a odchytí nějakou zprávu a na to nějakým způsobem zareaguje, ale vést diskuzi s nějakým divákem v takovém případě není absolutně možný v jeho silách. Já bych asi chtěl nějaký přehled někde něčeho. Co ty dovážíš? Ty vezeš do toho. Room, a hnedka pryč. Toho tady máme spousta, ty krásu, tak to je fajn. To máme taky spousta a toho nemáme spousta. To je jednoduchý. Tak, I think, tak zkus tohle. 100 000 diváků, omg, yep. To jsi s kamaráde vybral cíl. Kam ty jedeš vůbec, prosím tě? Můžeš mi říct, kam ty jako pluješ? Aha, ty máš nastaveno. Zase pluje někam dopryč. Co kdybychom tě připojili tady k té grupě? My dneska uděláme ještě jednu... Je víte, co je zajímavé, že některé ty lodě připlujou až přímo do toho přístavu, když plujou do toho nového světa a některý zůstanou tady na okraji. A některý zůstanou, někteří připlujou tudyma. Zvláštní. Tak, ano, New Orders. Co ty seš? Ty seš obchodní, ty tady nakládáš. Nakládej, jak to vypadá. Máme. Room skoro nemáme. Třtinu, výborně. Já česky. Já mluvit česky. Mě tady vadí, že jsem tady... Jsem zvyklej tady mít tu cestu už. Už jsem na to nějaký zvyklej. O 100 tisících sabych ani nemluvíš, no to každopádně. Jo, my nemáme kukuřici, ale což kukuřice? Máme dost tortillas máme. Máme v zásobě tortillas? Tady jsou tortillas. Vůbec nemáme v zásobě. Uči. Ono možná by to chtělo asi... Jo. Hydra. Hydro. Ona už neprodává tu kukuřici, nebo co? Ne, ona prodává tortillas. OK. A neprodáváš tady kukuřici? Ne. Tak jo, tak jak můžeš? Ale nějak kup to všechno, to se neztratí, tak. Jo. Proč se to nezměnilo, když jsem změnil to první? Dobře, tak to uděláme takhle. Tak, to by bylo... Co, ty už jedeš? Jo, to je ta druhá. To je ta druhá loď, tady máme kolik? 8 lodí? 9 lodí, krása. Hele, je tu nějaký finanční přehled zvlášť pro ostrovy? A... Tady je... Jako přehled úplně komplet asi ne, no. Já bych jako rád viděl přehled kompletně pro všechno, jako zvlášť pro ostrovy. Surovinovej, finanční, jo, komplet. A tady vidím, jako, že tenhle ostrov dělá plus 1000.
Tady vidím, že tenhle ostrov dělá minus 66. Tak to jako jo, ale musíš to proklikat asi, no, ale co chceš? Jasný. Journal of Family, you can find the family posing for the picture near one of your chapels. To je ono? To je ono, okej. Okay. To jste vy, jo? Hele, a jde to udělat? To nepůjde udělat, co? No to nejde asi udělat. Musíme udělat takhle. Jsem myslel z toho pohledu z té první osoby. Je vyfotit, ale to asi nepůjde. Tak jo, submit. Así se hace. Way to go. Můžu zjistit, kolik jednotlivý ostrov celkem dělá. Jakože ostrov A dělá plus 500, ale detailní výpis, co se za příjem na tom ostrově a co za výdaje na tom ostrově, to jsem tuším neviděl. Já mám takový pocit, jak jiné, no, že to tam není. Koule kecáš? Asi jo. Koule ukecaná. Na kouli bacha. Hele, tak jo. Menší flotila. Pokus číslo dvě. Tady, kolik máme peněz? 324 tisíc, to je málo. Protože budeme potřebovat na tohle 50 tisíc, na tohle potřebujeme 400 tisíc v podstatě. Ještě 80 tisíc. Nic moc. Jako teoreticky bych mohl zvednout příjmy, takže upgradeuju tyhle lidičky, tím se nám zvednou trošku příjmy, že jo, protože oni platí víc. Ale tady další quest. Ježišmarja, budu hledat zase zvířátka. Looking for around your city, probably near the engineer's residence. Ok, nějaký zebry či co. A nebo to může být cokoliv, ono to tam je vždycky exotický zvířata. To není exotický zvíře? To je celkem exotický. To vypadá docela exoticky. Nepanikařit, nikdo neutíkat, nikdo nepanikařte, tady se nic neděje, jenom páreček krokodýlů se prochází po našem krásném městě. A teď se mi ztratil. Shit. Kam mě to odhodilo? Tady jsme. No jo. Jo. A to je tak, když splachujete krokodýly do záchoda. Dostanete krokodýlka jako krásného malého mazlíčka, pak ho spláchnete do záchoda, no a vyleze někde z kanálu